Je pátek 2. října 2020, krátce po 14. hodině a do volebních místností po celé České republice již přichází první voliči. Jinak tomu není ani v Úpici na Trutnovsku, kde jsou připraveny 3 volební místnosti. Probíhají volby do krajských zastupitelstev a zároveň zde občané volí v prvním kole zástupce do Senátu. Tak volby v Úpici proběhly v podstatě bez problémů. Volilo se v 6 volebních okrscích ve 3 volebních místnostech. U voleb asistovala i městská policie, protože bylo potřeba, aby byly dodrženy rozestupy a hygienické podmínky voleb. Jaká byla volební účast? Tak probíhaly 2 volby a do krajských zastupitelstev volilo 34% občanů a do Senátu 32%. Ani jeden z kandidátů do Senátu nezískal nadpoloviční většinu hlasů, proto se bude konat druhé kolo senátních voleb, které proběhne ve dnech 9. a 10. října. Volební místnosti pro druhé kolo senátních voleb se otevřou opět v pátek 9. října ve 14 hodin a definitivně uzavřou o den později. Z Úpice Honza Hošek, Televize JS.